Ráda bych tady teď přivítala Karla Dietricha, kapitána Frýla. Karle, vítej. Děkuji za pozvání. Ahoj. Já bych se tě chtěla zeptat na začátek, jak vypadá tvůj den? Máš všechno zorganizované? Já bych teď hrozně rád odpověděl, jak to pěkně na, na pětiminutovky a procesy, ale mě se tři měsíce na zpátek narodila dcerka mm -hmm. do, do, těch všech procesů a úkolů a termínů a z úplně neskutečný vedle, ale mě to hrozně baví, takže je to taková, takový nový level challenge, jak o, všechno stíhat. Každopádně moc gratuluju k narození Děkuju. dcery. A jak by si popsal svět bez projektového řízení? Strašný, Strašný. bordel, chaos, prostě hmm. prázdný obchody, opuštěné letiště. A ne, tak samozřejmě by to asi nějak fungovalo, ale projektový řízení pomáhá dosahovat ty správné cíle s minimem úsilí, no, si myslím. A proč by to měly řešit podniky e-shopy? Proč by měly řešit projektové řízení? No, protože dosáhnou svých kápejíček, cílů, budou mít ve věcech pořádek, nebudou zapomínat, budou mít spokojený zákazníky, vydělají víc peněz a tak dál. A jestli to chápu dobře, Freelo nabízí nástroj. Popiš nám ho. Tak Freelo je takový obecný nástroj do firmy, díky kterému si lidi rozdají úkoly, mají hezčí pracovní dny, nezapomínají na ty věci a můžou to používat jak na projektový řízení typu mmm, tady je nějaký cíl, do tehdy ho potřebujeme splnit, tak na takovou tu každodenní agendu, rozplánovaný kampaně, procesní věci a, a tak. Proč by si firma měla zvolit Freelo? Na trhu jsou konkurenti. Čím stejní? No, tak protože je je skvělý. <laughs> tady lokálně třeba je to česká podpora, český jazyk, což je velký benefit, ale pak máme set těch funkcionalit tak hezky jednoduše poskládaný, že nevím, firmám jako nevím, CZC, mail, vlastně zase spousty tady stánkařů, to vyhuje, šetří čas, takže... Uh, jinak samozřejmě podle nějaký tabulky umí to kanban ano, ano, ano takže plno funkcionality samozřejmě překrývá nebudu říkat, že konkurenti jsou špatní určitě jsou taky jako dobrý nástroje Takže i vlastně přímo tady na Shopcampu pokud by někdo měl zájem a chtěl by se zeptat na referenci, mm -hmm. tak může najít uh, někoho, kdo by mu uh, no mohl říct uh, v čem je frílo dobré, v čem ho ve, u sebe, ve firmě a v týmu používají. Mm -hmm. A co by si ještě zmínil jako nějakou neoblíbenější funkci u vás? Co tak vnímáš jako takový highlight? Ty jo, teď jsou docela uživatelé nadšení z toho, že můžou úkol zadat už tím, že natočí vlastně obrazovku to, co říkají a nemusí psát sáhodlouhý zadání, ale jenom kliknou, natáčí a uloží ho odešlou a ty lidi se pak daleko líp pochopí, že? protože jeden obrázek vydá za tisíc slov, tak na tož pak krátký video. Takže. Já jsem teda z téhle funkce nadšená, přiznám se, že pro mě je předávání úkolů nebo prozba o pomoc s něčím konkrétním vždycky jako lepší právě ve formě videa i ve firmě, která jako funguje remote, je to něco, mm -hmm. co ohromně pomůže, protože nezastihneš vždycky kolegu nebo kdo by se chtěl vypisovat s takovými texty a to video tam zůstane a dá se pak znova, znova použít, když je to potřeba. Přesně tak. Super, Karle, děkujeme moc za rozhovor a užij si zbytek Shopcampu. Děkuji.